Takže ano, lidi, zdravím vás a vítám vás. Doslechlo se mi, že bys nechtěli kampaň nebo Shogun 2 Total War. Jdeme na to. Půjdeme za Iko Iki. Musel jsem se a uvidíme, jak rychle dostanu na prdel. Protože samozřejmě za Iko Iki je to trošku učnější, řekněme si. Důvod? No, nikdo je nemá rád z okolí. V zásadě to jsou rebelové. A začínající pozice je to, že hodně lidí po vás jde, no. Nebo respektive jsou vám velmi ochotný vyhlásit válku. Když jsem to naposledy hrál, tak to bylo poměrně rychlá kampaň. A to už je hodně let. 1545. This is Sengoku Jidai. The age of the country at war. For 200 years, the Ashikaga shoguns have ruled from Kyoto. Great splendor and power were theirs. Now, the overmighty clans no longer obey. The time has come for a new warlord to become shogun. But who will win? We Koiki are from every corner of Japan, united in one cause. We are the only true believers. Our faith gives us power against any who oppose the will of heaven. Our numbers swell as more flee from the great laws and their cruelty. Soon, the shogun in Kyoto himself will shake as he hears us approach. Now, the faithful will rise and claim their rightful dues. Our foes will fall, crushed by their own sins. We wait no longer. Faith marches with us. We are the Tak super, great. Tak jsme toho, to dám pryč. Dobrá, nebudeme teďka poslouchat žádnou radu, dáme motivovat armádu půjdeme na chvilku do hradu. Já říkám, trošku jsem se to musel poklikat, co bych chtěl asi teďka je to udělat něco s těma penězma, protože máme docela dost, ale takhle budeme mít ještě víc, takže já určitě chci zvednout ty provincie, takže se budeme účastnit nejdřív investic. Další věc je, že bychom měli uzavírat nějaký aspoň obchody. Požádat o obchodní dohodu. Asai, obchodní partneři Asai. No, je úplně nechci, tak počkat, zkusíme učinit protinabídku. Dáme pryč, požádat obchodní to, dáme platby. Máme státní poklada, máme 100, tak to zkusíme. No, to se nic nezmění. Co učinit? Takhle dáme 5, co tohleto, dobrý, tak máme první, co tady máme, obchodní partner máme, že tady dáme taky obchodní dohodu. Ta nabídka je spokojivá, dobrý, tak super. Saito, určitě budeme chtít obchodní dohodu. I will listen. Nepřípustá, vojenský přístup, 5. Platby 100. OK.
Vojenský přístup 10, co uděláme tohleto, taky to nepomůže. 20, tak to si nepomůžem. A Sakai, možná to obchodní uspokojivá. Dobrá, co bych chtěl asi získat je kontakt na Odu. Protože Oda klan je velmi silný, takže to by bylo super, kdyby jsme s někým takovýmhle měli nějaký spojenství. Chtěl bych udělat třeba nějakou svatbu, něco jako takový dlouho, nebo a potom samozřejmě klan Hattori, který někde tady níž. Takže dáme další kolo, tady chci postavit hlavně hrad. Důvod je jednoduchý. Tato jsou poměrně jako docela hajzlové, teda upřímně řečeno. Tam oni se do nás pustí při první příležitosti, takže každopádně my s tím něco budeme chtít udělat. Tak, 300 bohatství. Jo, řemeslníci, já jsem měl dojem, že... jak to je, co je tohleto? Zbroj, útok, zbytka pro všechny samozřejmě, to je pro útok pro všechny Ashigaru. Takže to ještě určitě uděláme. Tak, jdeme, první věc je to, že tady budu chtít hrát. A rozhodně budu chtít nabrat nějaký Ashigarie. S těma mečma jsou brutální, takže dáme další kolo. Uděláme jeden takový trik, o kterým tady vím, tady v této kampani, nebo zvláště za Ikoiky, tady v prvních tazích. Jo, a já jsem úplně zapomněl i na tohleto, takže dělám věc, kterou jsem nechtěl, ale uděláme určitě cestu Chi. A počkat, potřebuju, nebo respektive to, co chci, určitě budeme chtít loďstvo, ale očišníci, bohatství z obchodu, co je tohleto? A čekat, neotevřeli se mi nějaký diplomatický možnosti, neotevřeli. Nevylídný site, to mě moc nezajímá aktuálně, ale co potřebujeme, nebo co chci, je právě mečloky. A teďka si útok ohněm. Asi počkáme, až se dostaví hrát. Vrače nepotřebuju. Naginata umožňuje zápalné šípy. By byla na jednu stranu bomba. Dojdu mistr škola meních uměče, dojdu luku, pirátská tvrz, to je super. Ležení, dojdu jary a tady nikde to nevidím. Ty brďo, to si nemůžu vzpomenout, to se omlouvám, ale určitě uděláme tohleto a určitě budeme chtít ten chrám. Protože chci dobít tyhle ty dvě provincie a my ho tady máme, takže bomba. Takže bomba, nábor, nemůžu. Zbroj pro Ashigaru, já půjdu pro kováře. A tady v tom, počkat. Já určitě chci jízdu, takže uděláme jízdu a trénujeme tady, že jo, super. Takže příští kolo by se nám měl zvednout příjem a já se pokusím vyvolat bitvu. Abychom mohli se zbavit. Tak, vidíte, už jdou do nás, takže válka, první. Musím se podívat, kde ty hadráci jsou, samozřejmě. Tak, válku nám vyhlásila tady ta provincie, takže to je v Prikvančicích, takže já tady udělám jedno Ashigaru, co tady máme za jednotky, my tam nemáme vůbec nic, to znamená, že já musím rychle přesunout jednotky tam, rychle postavíme jednotky,
Armáda, co je tohleto? Tak, uvidíme, jestli to vyjde. Počkat, kde to tady máme? Přesuneme sem. Co? Seš tam? Jo, on by měl být schovaný. Tak uvidíme. Doufám, že tady ty... No, mají to kousek, ale... Budeme tady mít Ronina a budeme tady mít dva Ashigarie, což by mělo být docela v pořádku. Tohle to se dostavilo, pevnost tady budeme mít, takže bomba. Jsou vlastně věci, které jako tady chci, protože tady si chci opevnit a jak říkám, mít tady a haleme se, možná můžeme smlouvat s Odou, což by bylo bombastický. A nepřítel na nás. OK, Sakai, takže jde do nás ještě Sakai, to je... Samozřejmě to je otázka času, než se dojde do nás pustí skoro úplně všichni, takže to je normální úplně. Tak, ale my se budeme držet strategie a Oda. Tak, tady požádám obchodní dohodu. Speak then and do so with dispatch. I have other pressing business with my stewards. Tak, nepřípustná. Vojenský přístup, zkusíme 20. Vyměnit rukojmí. Wow, OK. Hele, to by možná... Consider this our offer and do so with all your undoubted wisdom. OK. Oda se nám. My friend, I'm ready to listen to požádat obchodní dohodu, je nepřípustná. Aha, to už teďka neuděláme. Vojenský přístup už máme. OK. Tak to bychom měli aspoň to. Takže máme Odu na své straně, což je super. Wow, bomba, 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 bomba. Tak, tady ta armáda se trošku zvětšila, takže vezmeme tady tetr trpajzlíky, pošleme je do potoporu. Tady ty pošleme sem a... Jo. Jsme bez peněz, ale to nám úplně nevadí. Jakare je hlavní jenom o to... No, dvě Ashigarie, no tak dobrý, není to úplně nejlepší, ale... V pohodě, já doufám, že tady tyhle ty brzo se tady vydají válečnou výpravou a my je tady čapneme, takže uvidíme. Jsem trošku napnutej, protože doufám, že oni fakt vylezou, ale myslím si, že už jich... A, ne, tak jdou. Jo, super. Přepadení. Ne. Žádný takový. Jdeme na to. Takže to bude trošku, ohubu, ale kdybychom byli schopni je porazit, tak bychom tím mohli poměrně dám potřebuju tady. Hrad už tam máme, takže se nám to poměrně dobře bude blokovat. Odu jako spojence máme, což je bomba, či už jenom, protože nebych docela nerad, aby jejich ninjové, teda aspoň správně Hattory. Tak jako, když tak ne, protože jsem to nehrál opravdu strašně dlouho, takže samozřejmě některé ty klady si můžu plíst. Nicméně Oda je velmi důležitý spojenec, protože Oda obecně v jakýkoliv kampani poměrně roste, je docela velký a hodně toho území zabere. Hattory mají ninja, takže buď nějakým způsobem se jich zbavit. Tak. You have chosen to launch an ambush, a sneak attack on a passing enemy army. No. The usual rules for deployment do not apply here. Our forces can be split between each side of the road to attack the enemy whilst they are in marching order. Although an effective approach, this is not always the best option to take in every situation. The enemy army will not have the opportunity to move their units in any way, so deploy carefully to cause maximum confusion and disorder. Tak uvidíme. Je! Ne, chlapče, zlatý, tyhle.
Opět jsem se... No prčic! Mě to neposlouchá. No skvělý. Tak dobrý, nevadí. Tak. Dobrý, už jsem málem přišel o našeho oblíbeného generála, kterého jsem si málem nestačil ani oblíbit. Takže tady koukám, že nepřítel ignoruje nějakým stylem tady tu stranu. Já jsem rád, že tady ty Ashigarové nás takhle krásně pronásledujou, protože to je bomba. Tak, aspoň jsme utichli lučišníky. Ajka, tady je na čase to začít trošku vyklepávat. Tamhle Ashigaru bychom mohli vyklepat úplně. A já tady takhle budu trošku jezdit. Tak, naši samurajové se krásně držej dle očekávání. Tak, tady tyhle ty nás tady budou chtít pronásledovat, že? No dobrý, tak to nevadí. Což my uděláme průjezd. A jdeme tady na boj. Tak. A, ne, kluci, vy na něho a ty pojedeš sem. Začínáme mít problém. Tak, teďka tady tohle vlezeme dozad a snad zlomíme jeho morálku. Ty brďo, naši samurajové tady mají opravdu tuhej problém. Docela závažnej. Hodně závažnej. Kluci, koukejte to zachránit, to zvod ty samuraje fakt nechci přejít. Ty prďo. Ale charge by... Ne. Tak. Tady musíme vyklepat tohohle generála. A vy pojďte na steč. Pojďte na ně. Agla. Tak. Teďka mi byste mohli ustoupit. Yes. My lord! A glorious victory will soon be. Tak, máme je. Takže teďka už jenom se postarat, že nikdo nezbude, nebo respektive, aby zbyl málo, ne, pokračujem, ne, to ještě ne, kusí. Tak, to ten generál bude mít co dělat, aby jsme to dohnali všechno, tady tyhle ty správně lovějí naše nepřátelé a musíme je samozřejmě vytrvat, protože tohle to nechceme, aby se nám dostalo do pevnosti. Nebo respektive do jejich pevnosti, já jsem chtěl říct jako v zásadě do naší nový. Ale už pojedeme sem, protože tamhle vidím, že... Jak seš na tom, chlapče? Už jsi to tam vydrbal? On to tady furt ještě čistí, no tak to ne, no, to je špatný. Tak. Tak, tohle, to bychom měli odříznutý. Tak, je. Jak mě to občas neposlouchá v Napoleonu, jak mě to neposlouchá občas ani tady. Super. Ale nevadí. Zatím si podle mě vedeme docela dobře. Tak. Tak tady už to začínáme čistit, což je správně. A druhý generál teprve na cestě. Takže kolik jich je? 25 a jsou to ašikarijský střelci. Takže kluci určitě to nějak vyčistěte. Ashigaru z jary teďka. Furt lepší, aby ustoupilo a menší prapory. Já tady chci právě co nejvíc poklestit, co to půjde. Tak. A teďka už potřebujeme tady na tyhle ty, protože třeba tady těhle těch ašigarijských střelců je tady 83. To se musíme jednoznačně... A jač! A ty taky. Oni se flákají. Už jsme... Jo, nejsme. Dobrý. Já se vždycky bojím, aby jsme nebyli moc blízko u konce mapy a tím pádem by se stalo ta ohromná tragédie, že by nepřátelských praporů ustoupilo nepožadovaně velké množství. Tak, tenhle tento vydrbaný má a tenhle ten ještě čistí, takže necháme ještě chvilku čistit. Jo, takže aspoň se nám podařilo dočistit nějaké jednotky. Tak. Takže aspoň něco se podařilo vylikvidovat ho a myslím si, že co se týče tady tohohle prostoru, ve kterém se nacházíme, máme relativně klid pro nějakou dobu. No potom už jenom vlastně dostavit myčloky, protože jakmile
třeba bráníte, třeba hrad nebo něco podobného, tak je to úplně jiná písnička. A samozřejmě ta možnost, kterou oni mají do té morálky a to, kolik oni potom ubírají, je brutální. A kdyby jsme potom a potom mít mnichy, střelce, muškety, teda mečloky, no tak to si budeme pískat. Tak. Zbývající jednotky, 52, skvělá zpráva. Žádná, ještě lepší. Tak. Zatím se tady na nás nikdo nevrhá, což je super. Tak a dojdeš tam, že jo? Prosím, dojdi tam. No, nevadí. Nedošli jsme tak daleko, jak jsem chtěl. Což není zas takový problém. 10 k přesnutí pro všechny jednotky najaté v této provincii. Co na to říkáte, dámy a pánové? Mám to postavit nebo nemám? Určitě ano. Takže to jdeme postavit. Tady postavíme ještě jedny Ashigarie. Tady máme, to je to námořnictvo, což nás netrápí. A jsme na tom velmi dobře, akorát, že teďka už máme tady objevený nějaký prostor. Ale je to furt Asai, ve kterým jsme obchodní partneři. Dobrý, Oda, spojenci. Vstřícný, pojďme požádat o obchodní dohodu. Je nepřípustná platby, dáme 123. No. Nepřátelé, jo, počkat. Požádat o vstup do války. Dáme tohle, ne. Požádat o vstup do války, co se týče tyhle, ne. OK. A tamhle ty nevidíme, takže nemůžeme Kitabe. Dobře, takže... Kde se nachází? Mě by docela Oda je tady. Takže tyhle ty, takže počkat, zkusíme... Ještě něco. I'm honored to receive you. It is always a good day. Požádat vstup do války, tohle a tohle. Co? Nepřípustná, OK. Takže... Zatím to tak necháme, nemáme peníze na to, aby jsme dokázali vyjednávat dál. Nicméně ten díl končí, já se s váma zatím loučím a aloha.